Tak to nemusím zdokumentovat, prosím pěkně, jsem si objednal utopence. Dostal jsem něco úplně jinýho, tady se vedle sně nějaký odsaz úplně prostě, jo. Tady ten člověk, který to všechno zachytil, jako prostě. Když chci utopence, tak chci utopence. Tady je Pavel zvaný Vyrážka. Pardon, oprava, omlouváme se Pavlovi. Pavel zvaný Hypochondr. Co? Co? No, nejde utopit, co chceš? Tady topím to tvýho utopence. Ten už má taky dost, ten našmalený jak prase. To dělá nadmulej a no ty si dal utopit nějakou utopenku. Ale máš, jako máš smůlu. Ne. Ale co ty si o tom vlastně myslíš? Jak ty víš? Je, právě. Drž hubou. No, ty jsou pečený, maso je usmažený. Chci víc? Tatarku. Hannibal. Kde jsi Hannibal? On? No. Máš dobrou chuť, no. Ale tam je ta bukvice buzná jedna hnusná. Já bych to znaku. Já to říkej. Pavle, žádnou ptačí tatarku nechci, ty chlíváku hnusnej. Já neříkám, že Snad to opravdu. To si dělá jako mě. Ty tam překlímáš tatarku, ne? Musák. Ale tak prostím to ptačí tatarku. My už jsme normálně. Co? A je, dobré to přijde. Mluv, ne, kurva. Ale ti řeknu, že normálně už jsme okolo naší České republiky nakaženou ptačí chřipkou. Už naši normálně, jak jsou naši ti poštovní holuby, ty už nemůžou pouštět ty naše holuby nikam. To už je Hlavně zakázané. si pouštěj ty své holuby do huby, jako vždycky. Ne, zase. Musíš ty... Ale normálně včera ukázal ve zprávách. No já to vypnu, jestli chceš. To je dobrý, jestli chceš, tak já to vypnu. No ale, no ne, jako já to myslím vážně. Jestli chceš, tak já to prostě vypnu. Ne, nevypni to. To byly kozenky. Včera ve zprávách Kaště na žratku. našim poštovním holubům už zakázali, aby soutěžili cizí země. Kvůli ty zasraný ptačí chřipce. A od té doby, jak oni to zakázali... Jak jim to oznámili tím našim poštovním holubům? Jak jim to řekli? Ve zprávách, že naši... Protože ty naši holuby se koukají na zprávy, ne? Ne, že naši Tak jak jim to řekli? poštovním holubům řekli, že už nemůžou, prostě že nemůžou ty naši holuby do cizích zemí, protože by chytali tu zasranou tu... Počkej, ani když mají pas, jo? Jaký pás? Pas ne, jaká ta zelená knížka. Ne, ani to ne, protože naši český holuby lítají do Německa. Rovnou do huby, lítaj. A oni to zakázali někdy u holuba, aby mě pás, vole. Neviděl jsi? Ty to pás, vole. Viděl jsem, No, tak... každý holub má vlastní pás, jako ne pás, Tak já si ale říkám, že jako- tahle debata už asi trošku postrádá úroveň, tak to snad... On má pravdu. Tak asi opravdu si myslím, že Jako by ne se to pás, chtělo ale asi každý skončit, má- no, tak konec, no.